Ale prosím tě, v prvé řadě řekni nám svoje jméno. Jmenuji se Michal. Okay. Takže čau Michale. Ale všichni dělají gearchecky, jakože prostě ukaž nám, co máš na sobě a podobně. My děláme všechno jinak. Takže my chceme vědět tvůj gun. Ukaž nám svůj kvér. Jsme na Airsoft Parku Dalov, tady s Michalem a děláme guncheck, že... Takže AK-12. Moc o tom nevím, hele, abych vám pravdu řekl, koupil jsem si to jen tak ze srandy, líbilo se mi to, vypadalo to poměrně agresivně, ještě nějaký dodatky k tomu budou, granátomet pod to, jináčí kolimátor, svítilna, možná laser. Hele, a co to je za značku? Je to VEčko. VEčko? VEčko. A v elektrice? V elektrice. Takže značka VE v elektrice, ty vole, čumím. Jak se s tím střílí? Střílí se s tím velice dobře, chce to dochytat nějaké samozřejmě mouchy, nahopovat možná líp, trošku by to chtělo, nebyl čas. Hele, kolikatky s tím střílíš? 0,25. 0,25 a na jakou vzdálenost? Zhruba, cca. 50-60 metrů. Pružina? 120. A výkon? Základ, výkon, ale nevím, to vám neřeknu takhle. Hele, vlezl ses do 1,7, ne? Vlezl jsem se do 1,7. OK. Ještě asi poslední otázku, kolik to stálo? Kolik to stálo? Stálo to 4 500. Super, krásný, pěkný, já ti moc děkuju. Já jsem tady teďka, řekni nám svoje jméno. Já jsem David Vavříček. Čau, takže, čau. Takže Davide, prosím tě, děláme gunchecky. Co to máš? Tak tohle je PKM od A&K, je upravený od Airsoft Moravy, mělo to v základu nějaký 2 jouly, když se to nahopuje 1,7, takže to střílí dobře. Mám to udělaný tak, aby to střílelo pomalu, aby to nesralo ostatní lidi, protože taky sám nemám rád, když to má obrovskou kadenci, ta zbraň. Takže tak, no, to je PKM, je to celokov, tady máš nějakou překližku dřevěnou a jinak je to těžká kráva. Kolik to váží? 11 kg a s kuličkama nevím, no. Nevím. Ty vole, tak to musíš být chlapek hora, abys to vůbec unes. No už mě bolí pravačka dneska. To se musí trénovat, no. Jaké kule s tím střílíš? 25. Já totiž nechci plejtvat moc peníze, víš, tak. Takže šetříš. Šetřím. Koupil na zbraní, ne, na kuličkách trochu, jo. Kuličky, značka Ideal, Valence. Tam máme slevový kód UCO_5. Můžeš si nakoupit kuličky se slevou, jsou vyrobeny v Česku. Dobře. Jsou super. Ale to víme, takže stalo to 11 000? 11 000, ne, stalo to 16. 16, ty 14, vole. možná 14 000 mě to stálo asi přibližně, no. 14 000, ty brďo. No. Teď nám ještě ukáž, jak to střílí. Takže tak. takže PKMko od AKčka. Bomba. Hele, ještě jednou strašně moc díky za guncheck, že jsi nám ukázal svůj kvér.